Toto video vzniklo za podpory společnosti Smartware. Tak, já jsem dneska proletěl ve sportovním režimu DJI FPV. A chci k tomu říct jenom jedno, že pokud letíte DJI FPV v tom sportovním režimu, v tom maximálním výkonu, tak v té chvíli se dostáváte s dobou letu zhruba na 7 minut. Ano, nejde to prostě prodloužit, ale to je samozřejmě za předpokladu, že opravdu letíte skoro pořád naplno. Je tam teda na tom unikátní ta rychlost těch 100 km za hodinu, když letíte těsně nad terénem, tak je to opravdu zážitek. A nebo těsně nad stromy, nad lesy, je to super. Senzory přední vám vlastně ukazují, nebo naznačují, že už jste hodně blízko země, případně, že se blížíte k překážce, protože už v tom sportu je ten náklon docela solidní u toho drona. A prostě v této chvíli, pokud nemáte aspoň 3 baterie, to znamená, že nemáte k tomu dokoupený Flymore Combo, tak budete muset čekat potom, až ta baterka trochu schladne, tak 30 minut prostě čekat, než se ta baterka znova nabije. Navíc tady v tom sportu, když jsem letěl, jo, a začal jsem to klopit a do toho zatáčet, tak buď budete mít tak extrémně jemný prsty, že to tam v podstatě nebude vidět v tom videu, protože ty uchvatný záběry, které jsou prezentovány z toho stroje, ty cinematic, tak to podle mě lítají v plný manuálu a mají ještě hodně otupený ty rejty a exponenciály, aby to bylo opravdu tak plynulý, protože já nedokážu, jak uvidíte na záznamu, prostě tu zatáčku ve sportu proletět tak, jak bych si představoval, jo. Ale já se vás chtěl především informovat o té době letu, to znamená v normál módu klasicky 14 až 15 minut, ve sportu v plným výkonu zhruba těch 6 až 7 minut. Manuál se ještě vyzkoušíme, ale i v manuálu jsem už letěl krásných 14 minut, když jsem to nehonil. Tak to je pro dnešek všechno a teď se podívejte na záznam, jak to létá ve sportu kolem stromů a u země ve 100 km rychlosti.